Dnes si ukážeme, jak vyšlehat perfektní sníh. Budeme potřebovat čerstvá vejce. Dáme pozor, aby v bílku nezůstal ani kousek žloutku. Bílky se špetkou soli šleháme ve studené míse. Můžeme ji také vytřít citrónem nebo vypláchnout octem. Začneme pomalu šlehat a postupně přidáváme krupicový cukr. Nasypeme pouze část, zbytek až bude sníh hotový. Až nám sníh zůstane na metličce, můžeme dosypat zbytek cukru a ještě chvíli šleháme. Hotovo máme, pokud obrátíme mísu vzhůru nohama a sníh z ní nevypadne. Teď je připravený pro váš oblíbený recept.